O uplynulém víkendu jsme spolu s příznivci dechové hudby, především z řad dříve narozených, zavítali po čase opět do Hlinecké Orlovny. V sobotu 25. dubna se zde totiž uskutečnil koncert dechové hudby Budvarka. Sál Orlovny se začal zaplňovat již půl hodiny předem a těsně před začátkem samotného koncertu v 17 hodin již byl místní sál zaplněn do posledního místa. Orel Jednota Hlinsko uspořádal zmiňované hudební vystoupení jako tradiční jarní koncert, během kterých je hlineckému publiku pravidelně nabídnuto některé ze zvučných jmen české a moravské dechovky. Tentokrát tedy došlo na koncert populární jihočeské dechové hudby z Českých Budějovic, vítěze prvního ročníku soutěže Zlatá křídlovka. Kapela vznikla v roce 1941 jako hudba budějovického pivovaru Budvar. Dnes ji tvoří 11 muzikantů a 4 zpěváci. Jana Mikulášová, Dáša Babánková, Pavel Heidinger a Ludvík Petr, který je současně kapelníkem souboru. Uměleckým vedoucím je Pavel Havlík, představitel nové generace skladatelů a aranžérů lidových písní. Budvarka je originální svým stylem, výběrem skladeb a jejich interpretací. Využívá širokých hlasových možností a přednesu všech 4 zpěváků. Čerpá především z tvorby jihočeských autorů. Úzce spolupracuje s Českým rozhlasem v Českých Budějovicích a je častým hostem České televize. Má natočeno 13 CD nosičů a reprezentuje jihočeskou dechovku i v zahraničí.